Vítejte v Holandsku na květinové burze. Flora nakupuje přímo od pěstitelů a proto vám přivezeme věci, které jinde nekoupíte. Tady vidíte bílou frézi Faisailes a vidíte ji v top kvalitě. Tohle je 70 cm. Takovýhle obrovský balík. Je to vůbec nejdelší délka, kterou můžete v Evropě sehnat. Samozřejmě na Flora je nakoupíte, takže kdo z vás je orientovaný na luxusní květiny, tak zkuste Versailles frézie v délce 70 cm.